Vítám všechny fanoušky anime a mangy. Dneska se podíváme opět, jak jste zvyklí po měsíci, na další přehled těch nejzajímavějších zpráv, které se udály ve světě anime a mangy. No a najde se tu fakt od všeho něco, ať už to jsou nějaký gamesy, nějaký starší značky, nějaký žebříčky. Zkrátka dobře, tentokrát po několika týdnech až měsících tu máme konečně příval pořádných novinek. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vám určitě doporučuji skočit na facebookové stránky Krev Manga, kde máte to nejrychlejší info o plánovaných vydávaných titulech, takže určitě mrkněte, hoďte tam palec, followujte, ať vám nic neunikne. Teď už ale konec řečí a pojďme na ty zprávičky. První zprávou se musíme vrátit k začátku měsíce, kdy nám bylo odhaleno, jak se manga titulům vedlo v prodejnosti. A za první půl rok došlo k něčemu, co mnozí nečekali. K sesazení krále. Ano, pirátské dobrodružství One Piece po 12 letech dominance ustoupilo. Skočilo na druhou příčku a přenechalo svůj trůn, alespoň prozatím, uvidíme ke konci roku, žhavé novince Kimetsu no Yaiba, a.k.a. Demon Slayer. Tento akční démonský shonen mimochodem vyjde i v češtině. A tento titul vydavatelství Krev, potažmo brand Krev Manga, plánuje někdy z kraje příštího roku. Takže se všichni budeme moct brzy přesvědčit o tom, zda je tohle prvenství oprávněné nebo ne. Poslední dobou je japonský průmysl samý návrat, ať už je řeč o předělávce prvního poké filmu, remakeu prvních Digimonů či návratu Blíče. A nyní tento trend podpořila série, kterou mnozí budete znát díky českému Jetixu. Král šamanů. Tahle série se totiž dočká v roce 2021 na jaře nové anime adaptace, která odvypráví příběh opět od začátku, ale tentokrát mnohem věrněji a plnohodnotněji. Tam, kde původní anime zadaptovalo přibližně 100 kapitol ze 300, tak nová verze má nabídnout kompletní pokrytí. Čili držíme palce a čujeme velkou pecku. A vy určitě napište do komentářů, jestli je pro vás Král šamanů také taková srdcovka. Zaslíbená Země nezemě je jedna z dalších mang, která se má v budoucnu dočkat americké verze. Tentokrát však nemusíme být úplně na pozoru, neboť seriálovou adaptaci pro Amazon kutí dvojice tvůrců, která stála za pomocnou režií a produkcí animované pecky Spider-Man Into the Spider-Verse. A to v nás vyvolává přeci jen trošku větší naději než u jiných dříve oznámených titulů. Tak snad se brzy dozvíme alespoň trošičku víc. Pokud tady máme nějaké fanoušky Fairy Tailu, tedy spíše jeho autora, tak vězte, že v příštím roce se dočká anime adaptace jeho nová série, kterou začal vydávat hned po konci Fairy Tailu. Eden's Zero v mnohem, hlavně kresbou, zmíněný Fairy Tail připomíná. A ve své podstatě jde o sci-fi variaci na tento slavný fantasy shonen. Nejlépe bych to vyjádřil asi tak, že jde vyloženě o fanservice pro všechny, co mají rádi zkrátka dobře svou jistotu. Ale třeba se z toho vyklube větší pecka, než je prorokováno. Sami jsme hodně zvědaví. Závěrem tři po postrčení ke studiu MAPPA, které každým dalším měsícem roste do krásy a jejich repertoár získává čím dál větší oblibu. Na Netflixu si zrovinka teď můžete pustit jejich Dorohedoro, které fakt doporučujeme. A na podzim chystají adaptaci mangy Jujutsu Kaisen, které taky nevypadá věru vůbec zle. Ale ten největší a nejvýhlíženější titul plánují vypustit někdy v příštím roce, neboť dostali na starost produkci finálové série Útok titánů. A první záběry jsou fakticky lahůdka. Tak, to by bylo za uplynulý měsíc, tedy za květen úplně všechno. Já doufám, že vám nějaká zpráva sedla, že jste třeba o nějaké nevěděli. Pokud ano, určitě to napište do komentářů, ať už na Facebooku nebo na YouTubeku, záleží, kde samozřejmě tohle videjko sledujete. A opět podotýkám, pokud chcete pravidelný a takovýto nejzákladnější info a jako první se dozvědět o nějakých titulech, které budou v češtině, skočte na facebookovou stránku Krev Manga. A nebo sledujte náš e-shop či YouTubeový kanál Komiksář, kde máte tunu nějakého materiálu. Ode mě to všechno, já vám strašně děkuji za pozornost. A my se uvidíme nebo uslyšíme zase někdy příště.